Tak dobrý den, zdravím vás, jmenuji Jiří Černota. Pro ty z vás, kteří mě neznají, jsem zakladatel a majitel společnosti Bevit. A protože jsem od vás měl spoustu dotazů a přání říct si více slov na téma osobní franšíza Bevit. Co to je, jaké jsou výhody, v čem je to dobré, v čem je to odlišné od ostatních systémů, tak jsem se rozhodl, že udělám teďkom tady toto živé vysílání. Napsal jsem si pár poznámek, ale dřív než se do toho pustím, tak jenom prosím mi napište, dejte mi nějakou zpětnou vazbu, že mě slyšíte, že mě vidíte, ano. Takže už to tady vidím, že to jede, takže to je fajn, výborně. Klidně napište, odkud jste, jestli slyšíte dobře. Živé vysílání, Rostě Jankovec, Dána Jandová, výborně, takže technickou stránku máme zvládnutou, to jsem rád. Bevit, vlastně často o tom hovořím, stojí na 3 pilířích. Jednak jsou to výrobky, je to naše komunita a je to právě ta osobní franšíza. Takže dneska se právě té osobní franšíze chci věnovat. A dostávám mi otázku, je to multilevel vlastně, nebo co to je, v čem je to jiné, v čem je to moderní, proč je firma tak úspěšná? Ano, protože když se podívám ty poslední měsíce, tak jeden vedle druhého rosteme 4násobně, čili přibližně o 300% oproti stejnému období v loňském roce. A jeden z těch hlavních důvodů, proč tomu tak je, jsou ty pravidla, jak jsme je nastavili právě v té osobní franšíze. Možná řeknu ještě pár slov o sobě. Já jsem kdysi podnikal v tom klasickém podnikání, byl jsem společníkem ve firmě Satyam. Vyráběli jsme střešní krytiny, miliony metrů čtverečních, ty obraty byly v 100 milionech, ale v roce 2006 jsme tu firmu se společníkem prodali. A protože můj koníček, moje hobby, záliba byl zdravý životní styl, tak mě to nasměřovalo právě k tomu zdraví. A nějakou dobu jsem se věnoval síťovému marketingu. Spolupracoval jsem s jednou multilevelovou firmou, přestože vlastně předtím jsem měl různé bloky, vůbec by mě nenapadlo, že někdy se tomu budu věnovat. A stal jsem se relativně úspěšný, patřil jsem mezi ty nejúspěšnější v té firmě. Osobně jsem se tak úplně necítil, pořád jsem hledal tu cestu, jak vlastně jak to všechno pojmout, jak být úspěšný v této oblasti. Až nakonec jsem jezdil po světě, měl jsem různé kouče, udělal jsem vzdělávací systém, který jsem nazval revoluční marketing. A následně jsem se věnoval právě tomu oboru, byl jsem i nějakou dobu něco jako coach, lidé se mě ptali, jak uspět, co dělat. Jak to dělat, aby byl člověk úspěšný a rychle úspěšný. A nakonec, nechci jít do detailu, nechci tady zdržovat, jsem prostě to vedlo k tomu, že jsem založil společnost Bevit, takže docela bych řekl, v tomto směru mám výjimečnou zkušenost, že jsem kdysi dávno, když jsem skončil studia, tak jsem byl zaměstnanec, asi 2 roky, necelé. Pak jsem založil firmu, byl jsem podnikatelem, podnikal jsem v síťovém marketingu, jsem autorem vzdělávacího systému, dělal jsem něco jako kouče, abych se potom nakonec vrátil, založil firmu Bevit a vedlo to k tomu, že jsem vlastně se stal autorem, tvůrce toho systému osobní franšízy. Já jsem postupně k tomu síťovému marketingu z jedné strany získal důvěru, ale z druhé strany jsem se stal rebelem. Protože jsem viděl hodně věcí, které se mi nelíbí, které jsem kritizoval a vlastně to vedlo k tomu, že jsem mohl udělat systém podle svého, to, co by se mi líbilo. Ale ten základ, to, že někdo se přidá k firmě a něco sdílí, buduje si svůj tým zákazníků nebo partnerů a z toho má odměnu, ten základ je zdravý, na tom není nic špatného. Dokonce Robert Kiyosaki, určitě mnozí z vás četli některé jeho knihy, ten se vyjádřil v jednom rozhovoru, že síťový marketing může zachránit Spojené státy a svět.
A já, jak jsem se postupně s tím oborem seznamoval, tak jsem ty slova jeho i více pochopil a myslím, že v určitém smyslu má pravdu. On určitě více hovořil o tom podnikání, že prostě je to oblast, kdy lidé se můžou velice efektivně a rychle a vlastně za nejnižší možné peníze naučit ty důležité dovednosti a znalosti pro to, jak být finančně úspěšný, jak něco prodat, jak komunikovat, jak pracovat s týmem. To jsou věci, které se většinou na vysokých školách ani středních neučí, ale přitom jsou esenciální, základní pro to, aby člověk z toho finančního hlediska mohl uspět. Takže ten základní princip já jsem si převzal z toho síťového marketingu, ale to, co se mi nelíbilo, to jsem změnil. První věc, co jsem chtěl, ten první bod je, že jsem chtěl, ať jsou tam výrobky, které jsou čisté, které jsou přírodní, když to slovíčko přírodní se zneužívá. Někdy slovem přírodní bývá označováno úplně všechno, až po ty nejhorší syntetické látky. Takže spíš by bylo přesnější říct organické. Nejraději z divoké přírody, šetrně zpracované, raw, bez právě těch syntetických stabilizátorů, barviv. Takže to se zdá jakoby jednoduchá myšlenka, ale já, když jsem analyzoval ty stovky a možná jsou to i tisíce firm v této oblasti, tak já jsem došel k tomu, že bych je spočítal na prstech jedné ruky. Firmy, které opravdu mají v portfoliu výrobky, které jsou úplně čisté, bez stabilizátorů, šetrně zpracované, které jsou opravdu by se dali označit jako ty nejlepší zdroje přírody. A nebo mají něco dobrého, my jsme v oblasti, máme jako jeden z hlavních výrobků esenciální oleje, tak některé velké firmy, které pracují v této oblasti, s těmi oleji jsou fajn, ale když se podívám na ty jejich ostatní výrobky, tak tam vidím právě plno stabilizátorů a barviv, něco, co my vůbec nepoužíváme, co já už nejsem přítelem a určitě jsou to věci, které já osobně vůbec nepoužívám, ani bych je nechtěl používat. Takže ten první bod, v čem naše osobní franšíza je jiná, je, že jsme se rozhodli, že budeme používat čisté výrobky přírodní. Nebo ještě, než se pustím do těch dalších bodů, tak možná bych měl říct, ta osobní franšíza je systém, do kterého se můžou lidé zapojit a vlastně budovat si svoje příjmy. Ať už je to přivýdělek, nebo vlastně nějaký druhý příjem, nebo vybudovat si pravidelný příjem, anebo můžou být lidé úplně ambiciozní a budovat si finanční nezávislost, takže těch možností je hodně. Takže je to nástroj, jak si budovat příjmy, nebo jak navyšovat svoje příjmy, anebo se stát finančně velmi úspěšným. Lidí je spousta, na světě skoro 8 miliard lidí, každý jsme jiný, každý má jiné požadavky, jiná očekávání, jiné představy, takže i v tomto směru ta naše osobní franšíza je docela univerzální. Druhá věc, co jsem chtěl, nebo ještě jednou, první, ať jsou to čisté výrobky, ať je to etické. Ať je to pravdivé, pravda má největší sílu, to znamená, ať to není něco, co by se dalo označit slovem pyramida, nebo to Ponziho schéma, něco, co bude fungovat chvilku a potom to krachuje. Něco, co je hodnotné, pravdivé, co nabízí reálnou, pravdivou službu, po které je poptávka, kterou lidi potřebují. To bych měl možná dát úplně na první místo. Pravda číslo 1. A druhá věc, co se mi nelíbilo u většiny těch firm v té oblasti multilevelu, je takový ten nátlak. Pravděpodobně jste se s tím taky setkali, kdy většina těch systémů je takový, že kup si nějaký balíček za 2000, 5000, za 10 000 a potom můžeš s náma spolupracovat. Já jsem si říkal, proč? Přece jestliže ten systém a ty výrobky jsou kvalitní, tak není nutné někoho nutit do toho, aby musel nejdříve něco investovat s nějakou nejistotou a vlastně ho tlačit. Jo? V těch 80. 90. letech ještě to bylo docela běžné, ale
z mého pohledu ten moderní člověk už vlastně nechce být do ničeho tlačen. Pokud to není svobodné, pokud to vlastně není bez rizika, tak ta chuť se vůbec o tom dozvědět víc, nebo na to, že se zapojit nějak, velice klesá. Proto ten další krok a další princip, který jsme dali, aby tam byl vstup zdarma, aby ti lidé, kteří uvažují vůbec, jestli by je to zajímalo, jestli by si mohli nějaký čas věnovat tomu, že se s tím seznámí, jaká je firma, jaké jsou výrobky, jaký je celý ten systém, tak do ničeho je nenutit, udělat to zdarma. A dokonce se pamatuju, jak jsme začínali, tak jsem se ptal některých odborníků a ta otázka je zaskočila. Jo? A i sám jsem trošku byl na začátku nervózní, jestli to vůbec bude fungovat. A dneska jsem rád, že jsme to udělali. Proč? Protože lidé, kteří k nám přichází, vlastně nemusí ani vlastně nezávazně se jenom udělají si účet u nás a postupně podívají se, jaké jsou ty výrobky, trošku ten systém, jací lidé tam jsou, jak to funguje a teprve potom se mohou rozhodovat, jestli vůbec by tomu věnovali více času, jestli je to něco, co je oslovuje, co je pro ně zajímavé a co by se mohlo stát součástí jeho života, menší, střední, anebo prostě někteří se dokonce rozhodnou a zjistí, že to je jejich poslání, věnovat se naplno osobní franšíze Bevit. Takže zase to zní úplně jednoduše, až banálně, ale není to banální, je to důležitá věc. Pokud někdo chce se k nám zapojit, a to už je jedno, jestli je zákazník nebo uvažuje o tom přivýdělku, tak dejme mu tu 100% svobodu a on se sám rozhodne, jak s tou příležitostí nebo s tou naší nabídkou naloží. Jestli ji odloží, nebo se jí trošku pověnuje, anebo až za rok se jí bude věnovat, anebo řekne, jo, tak dobře, já do toho jdu, jo. Čili každý jsme jiný, každý jsme v jiné životní situaci a považoval jsem toto za důležité, aby tam byl nulový nátlak a taky nulové riziko. Jo? Máme 30-denní garanci vrácení peněz, jo? Čili když někdo si objedná a pak se rozhodne, že vlastně to byl nějaký omyl, že tak může vrátit ty výrobky a dostane peníze zpátky. Třetí bod jsem si poznačil, musí být vše perfektně funkčně jakoby online. Samozřejmě dá se i s náma spolupracovat tím starším způsobem, že se lidé setkají, to všechno funguje perfektně, ale přece jenom přiznejme si, ten moderní svět je svět online. A to nejenom mladí a střední generace, ale i lidé, kteří jsou starší než střední generace, tak už mnozí z nich našli si cestu k tomu online a dokážou komunikovat, nabízet, posílat věci, natáčet videa, takže to byl od začátku vlastně náš požadavek a záměr udělat ten celý systém Bevit osobní franšízy perfektně online a dneska snad nepřeháním, když řeknu, že v mnoha směrech jsme úplně světová jednička. Jsou lidi, kteří s náma spolupracují, žijou někde úplně odloučeni na ostrově, a jsou velmi úspěšní, protože díky propojení, díky tomu, že mají počítač nebo že mají telefon, smartphone, tak jsou vlastně propojení s celým světem a můžou všechny ty úkony, činnosti, které ta osobní franšíza vyžaduje, něco poslat, někomu nabídnout registraci, někoho informovat, někoho vzdělávat, nebo jenom informovat o novinkách, přeposlat něco, to všechno funguje u nás online a jsme na to i pyšní a hrdí, že vlastně máme svoje programátorské oddělení a neustále ten náš systém každodenně vylepšujeme a zlepšujeme tak, aby fungoval perfektně. Jedna z těch posledních funkcí, dokonce máme i na kanále YouTube nějaké naše videa a udělali jsme tam tu funkcionalitu, že vlastně každý, nejenom u těch výrobků, že každý výrobek má svůj jedinečný kód, takže když vám se některý líbí, můžete ho dát na svoje sociální sítě nebo na svoji stránku a napsat nějakou zkušenost a lidé, kteří se přes ten váš kód
zaregistrují, tak systém to pozná, celou tady tuto funkcionalitu, ale dokonce, když nasdílíte jenom video pomocí vašeho kódu, tak ten systém náš pozná, že jste to vy sdíleli a přitom je to video na YouTube. Čili to je úplně, dokonce i tady toto video, jestli ho úplně neskazím, tak ho potom možná dáme taky do té sady těch našich videí, které na YouTube budeme mít a můžete, a každý, kdo je u nás v systému, tak prostě svůj jedinečný kód může poslat svému známému a řekne, poslechni si toho chlapka, možná tě to něčem zaujme. A to je způsob moderní, rychlý a někdy super rychlý. Měli jsme případ pána v loňském roce, který v prosinci začal s náma spolupracovat v druhý týden v prosinci, takže vlastně ten první jeho měsíc byly necelé 3 měsíce s tím, že ten poslední týden většinou už od Vánoc do Silvestra se až tak moc nepracuje, ale tím, že měl velkou komunitu, tak on vlastně si napsal článek, předtím rok asi testoval si ty naše výrobky, ale začal druhý týden v prosinci, napsal článek a na ten svůj web si dal odkaz, vlastně banner a ještě během toho prosince vydělal, bylo to přibližně 4násobek průměrného měsíčního příjmu. To jsou samozřejmě výjimečné situace, to nemůžu říct, že se každému podaří, ale v jeho případě to byl případ člověka, který má komunitu, má kolem sebe lidi a protože si sám na sobě ověřil, že je to něco, co je kvalitní v Bevit, tak řekl druhým, vyzkoušejte to. A to bylo všechno, co udělal a byl úspěšný velice, velice rychle. Takže to je síla toho online, protože ta síť osobní franšíza je vlastně síť partnerů a zákazníků. To je určitá páka, finanční páka, kdy můžu násobit čas a potom násobit příjmy. Ale když se to propojí s internetem, s tím online prostředím, tak bych řekl, je to páka na druhou. A lidi, kteří se v tom umí zorientovat, anebo mají chuť se to naučit, možná mezi váma jsou lidé, kteří to neumí, ale mají chuť, mají chuť se učit, tak jsou to všechno dovednosti nakonec, tak toto můžou zvládnout a můžou postupovat potom i velice rychle. Takže to je online jako fenomén dneška. Druhý věc, další jako 4. bod, tady mám napsáno jeden svět, jeden systém. Čili my jsme tady nerozlišovali, jestli někdo spolupracuje v té osobní franšíze v Česku, na Slovensku, v Německu, v Rakousku, v Rumunsku, ve Francii, kdekoliv prostě máte svého známého, můžete mu poslat odkaz, on se zaregistruje a funguje to vlastně po celém světě. Samozřejmě, co se týče dopravy a logistiky, v této chvíli máme nejlépe zpracovanou Evropu. To zámoří je ještě trošku problematické a řešíme, zatím spíš jenom pro malé zásilky, ale Evropa funguje perfektně, funguje rychle, je to ověřeno, takže je to jeden svět, jedna vesnice a nejsou zde žádné překážky, že by v jedné zemi jste to mohli a proto, aby člověk mohl fungovat v jiné zemi, tak musí zase něco splnit. Ne, tady nejsou žádné překážky, je to celé otevřeno a to pro mnoho lidí, a nejenom mladých lidí, ale obzvlášť lidí, kteří právě díky tomu online světu, internetu se dokážou rychle zorientovat, mají spoustu přátel, dokážou využít různých internetových nástrojů, může být vlastně silný motiv, proč se nedozvědět něco více o té osobní franšíze. Snad jenom pár slov těm našim výrobkům, protože pokud někdo uvažuje, že by chtěl být úspěšný v nějaké oblasti, začít vydělávat peníze, získat nějaký další zdroj příjmu, tak každý inteligentní člověk přemýšlí o tom, že by to mělo být něco, jednak co mě baví, co se mnou konvenuje, co jako jde z mého srdce, z intuice, samozřejmě, ale něco, co je, po čem je i poptávka, co chtějí lidi, ať to není něco, co je nereálné, ale samozřejmě ten drive, to, co přináší tu příležitost, je něco, co je trendové, co je v budoucnosti. Nebudu se zapojovat do něčeho, co je výběhové, o co už lidé nemají zájem, co už posloužilo v minulosti. A to bych řekl je taky prvek, který je v Bevit. Bylo to taky z mojí strany intuitivní rozhodnutí, ale začali jsme s esenciálními oleji.
Je to náš výrobek číslo 1. Máme jich dneska přes 300, přes 200 směsí a to máme i v 5 a v 15 ml lahvičkách, či máme možná nejširší nabídku na světě v této oblasti. No a ty esenciální oleje se staly megatrendem. To jsou slova doktora Axeho, já jsem studoval u něho ten Essential Oil Institute. On říká, je to megatrend současnosti. A doktor Želínský, americký aromaterapeut, jeden z nejznámějších na světě, ten říká, esenciální oleje z hlediska každodenní podpory našeho těla jsou tím nejlepším, co na této planetě existuje. Následně jsme vyvinuli celou řadu, nazvali jsme to Praftein, protein. Je to něco, co nemá vlastně období, je to taková kakaová superpotravina. Ten původní záměr byl vyrobit nejlepší doplněk výživy na světě. Nechci teď zdržovat, na to jsem natočil i jiná videa, ale chci jenom říct jednu věc. My jich máme dneska 61 variant a v loňském roce v srpnu jsme dali tu 60. variantu Protein C60. A ta se stala během 4 dnů nejprodávanější výrobek měsíce a během 14 dnů nejprodávanějším výrobkem za celý rok. Takže my pracujeme na spousta věcech. Teď jsme dali do prodeje CBD a zelený ječmen ze šťávy v bio kvalitě a další desítky výrobků jsou v přípravě, ale v tomto případě jsme jakoby trefili do černého. Ta molekula C60, za jejíž objev byla udělena Nobelova cena v roce 96, se stala prostě výrobkem během 14 dnů nejprodávanějším výrobkem za celý rok. Takže byl to takový dar, bych řekl, požehnání, něco, co je výjimečné, čeho si vážím a až po těch tolika letech podnikání jsem si uvědomil, že není špatné, že to je výjimečné mít něco, co má málo firem, kde je malá konkurence. Ne, že bych to chtěl zneužívat tady toto, ale pro ten rozjezd, pro to nabízení je to takový luxusní situace a zároveň můžeme díky tomu i hodně lidem pomoci, ale je to jednodušší prostě. Když mám něco, co je výjimečné a jsem vlastně, je to pár firm na světě, které toto dělají, tak je to něco, co je jednodušší z hlediska logistiky a z hlediska nabízení a může i pro vás, i pro tu síť, pro lidi, kteří by to oslovovalo, když se zapojí, tak je to něco, s čím se dobře pracuje. Co jsme taky udělali a je výjimečné, je, že, nebo takhle ještě bych řekl trošku moji zkušenost z minulosti. Já jsem v té oblasti, v tom období, kdy jsem dělal toho kouče, tak já jsem se setkával s tím, že byli lidé, kteří se rozhodli pro nějakou firmu multilevelovou, začali pracovat, dali do toho hodně energie, dělali to 5 let a potom ty výsledky nebyly takové, jaké jim byly slibovány, prostě nedosahovali to, co chtěli a nechali toho, vykašlali se na to a ta síť, kterou vytvořili, všechno to popadalo, přestalo se tam prodávat a já jsem si říkal, to přece je špatné, to není, v tom je něco nezdravého, přece kdyby ty výrobky byly dobré a někdo investoval svůj čas a vytvořil nějakou síť, tak přece by mělo být normální, když je tam kvalita, že ti lidé si to budou kupovat dlouhodobě. To spíš byl známka toho, že pokud se vytvářel nějaký nátlak, tak ti lidé to kupovali. A když ten nátlak polevil, tak vlastně lidé ztratili zájem často o ty výrobky. Já jsem si říkal, ne, přece když bude kvalita, přece by nemělo být výjimkou, že běžný zákazník si ten výrobek bude kupovat třeba z 20 let nebo do konce svého života, když s ním bude spokojen. A udělali jsme to tak, že máme prémiové výrobky, i my na nich vyděláme víc, i více jakoby odměn dáme do té sítě pro naše partnery, ale zařadili jsme do toho programu i tu střední třídu výrobku, pokud to tak můžu nazvat, a máme tam i úplné, řekněme, komodity, bio olivový olej, který je relativně běžný a dalších 60-70 zastudená lisovaných olejů nebo nějaké obiloviny nebo semínka, zelnu, to jsou úplně běžné věci
a zjistili jsme, že to funguje perfektně. I když tady na těch komoditách samozřejmě my vyděláme minimum, do té sítě dáváme téměř nic, ale ukázalo se nám to, že toto je prvek, který je velice zdravý a fajn. Sice máme stovky výrobků, naše sklady praskají ve švech, pořád musíme stavíme nové a nové, rekonstruujeme prostory, přidáváme nové, ale je to fajn, že nemusím se vždy rozhodnout získat zákazníka na to, že budu hovořit o drahém prémiovém výrobku, ale řeknu mu svoji zkušenost zrovna třeba s tím olivovým nebo konopným olejem, který je ve špičkové kvalitě, a ten člověk prostě si koupí výrobek relativně levný a má ho doma ve spíži, používá ho, je s ním spokojený, ale hlavně je v kontaktem s tím logem, s tou naší značkou a buduje se tam vztah. A třeba po půl roku on se rozhodne, fajn, tady ten olej nebo tady ty zrníčka, ty semínka se mi líbí. A co tam ty drahší výrobky, ty esenciální oleje nebo ty další, já to vyzkouším taky. Takže v tomto směru taky jakoby drobnost, ale taky je to jeden z těch prvků, který působí, že najednou expandujeme, že to roste prostě raketovou rychlostí a že ten zájem je obrovský. A další, možná poslední, tady z těchto věcí, že jsme dost postavení na akcích, že pořád děláme nějaké akce. Někdy k nám přijdou lidé z jiných firm, říkají, tady to žije, tady se furt něco děje, to my na to vůbec nejsme zvyklí. Tam pořád měli stejné ceny. Samozřejmě ty akce připravit a dělat každý týden, je to pracné, jo? I náš marketing prostě makají, ale moderní člověk na ty akce je zvyklý, protože je mají v obchodech, v supermarketech, takže i my jsme tady ten prvek zařadili do našeho systému a také to funguje dobře. Někdy sice už jsme měli pocit, že jsme to i přehnali, ale pořád je to o tom najít tu rovnováhu. Někdy prostě ty akční ceny jsou hodně dobré, tak je pak vyvažujeme prostě celou tou nabídkou, že někdy prostě už, kdybychom ještě přidali, tak asi už to není ani finančně vlastně rentabilní, ale vlastně je to velký magnet, jestliže dáme nějaký výrobek a my máme produkt týdne, produkt měsíce, děláme kouzelnou středu, děláme o víkendu akce, pořád prostě něco, 2 mega akce během roku. A to jsou ty impulzy, kdy zákazníci řeknou, tak teď už to zkusím, teď to vyzkouším tu firmu, teď je to opravdu už za hubičku, teď je to levné, tak si je otestuju, jací jsou. Takže to se nám osvědčilo taky jako velice dobrá věc, která funguje. Navíc v Ostravě každý týden, protože sídlo máme v Ostravě, kde máme výrobní závod, naše laboratoře, sklady, takže každý týden v úterý děláme den otevřených dveří, či kdo má zájem, může přijít, podívat se, jsme v tomto směru úplně otevření a projdeme si vždycky od laboratoře přes výrobu, vrátíme se potom do zasedačky, já hovořím, každý si může vyzkoušet naše produkty, takže to je středa, den otevřených, úterý, od 16 hodin a ve středu zase dělám setkání pro lidi, kteří zajímá ta osobní franšíza, ten pohled, ten finanční pohled, jak být úspěšný, jak se zapojit, nějaké rády, doporučení, tipy, takže taky toto je zdarma jako každý týden, kdo má zájem. Já jsem si tady udělal i pár poznámek, i takové mýty a tajemství, které jsem v různých těch názorech na multilevely našel. A znova říkám, my jako osobní franšíza, sice ten základní princip jsme si vzali, ale jinak bych řekl, děláme to jinak. My nechceme být ani spojováni s těmi takzvanými multilevely. Ale co jsem se často setkával s názorem pro lidi, kteří začali, že je to hra čísel. Oslov hodně lidí a pak je to jenom, že někteří z nich se stanou zákazníky, někteří se stanou partnery a prostě když to budeš dělat dostatečně dlouho a dáš tomu energii a čas, tak budeš úspěšný. Moje zkušenost je, že to není pravda.
pokud člověk se zapojí do firmy, která právě nemá kvalitní výrobky nebo má zastaralý systém a z mého hlediska ty velké miliardové firmy, většina z nich má úplně zastaralý systém. Jo? A stačí se podívat na ty největší, pořád Amway, který byla jednička, nebo pořád je jednička v těch multilevelech, už měli obrat 12,5 miliardy dolarů a teď mají 8. To prostě pořád jim to padá dolů a jsou stovky a stovky příkladů, můžete se podívat. Prostě firmy, které mají ty chemické, ty zastaralé výrobky, prostě tam, kde je ten prvek toho nátlaku, že si musíte koupit ty balíčky, to už prostě z mého hlediska přestává fungovat. Takže to není atraktivní. A nebo firmy vůbec ten online, tak jak my ho máme propracovaný a špičkový a je tam spousta nástrojů, oni to vůbec nemají, nebo to mají zkostnatělé, nebo jim to blbě funguje, no tak jak lze uspět v tomto, když to musí fungovat všechno perfektně. Takže hra čísel to není. Samozřejmě pro úspěch je vždycky je to něco za něco, tak je třeba se učit, je třeba do toho dát energii, čas, to v každém případě. Ale je třeba si vybrat to, jak jsem říkal, to, co je trendové, to o co lidi mají zájem, a to je dneska ta čistota, ty bio věci, ty bez těch stabilizátorů a ty další pravidla, které jsem říkal. Další pravidlo, které ne každý zná, je, že a já jsem ho převzal od koučů, s kterými jsem pracoval, že většina lidí neuspěje ve své první firmě. Mnozí lidé se zaregistrovali někde, fungují a trvají na to, že tam musí být dlouho, čekají na to, až se to zlomí. Ale já jsem potkal spousta super úspěšných lidí v této oblasti a u nich ten příběh často byl takový, že se zaregistrovali, pracovali, nebyli úplně spokojeni s těmi výsledky a čekali na příležitost. Čekali, až přijde nabídka, která je osloví, která bude více s nima ladit, s jejich srdcem, nebo výrobky, systém, který je více osloví. A jak začali, tak se stali super úspěšnými. Takže ne vždycky platí, že někde jsem začal a teď musím prostě za každou cenu uspět. Ne, někdy je dobré skončit a začít něco nového. A k tomu slouží třetí bod, jsem si tu napsal intuice. Nejcennější schopnost člověka. Takže inteligence je taky důležitá, plánovat, analyzovat, ale tomu hlasu srdce, to je vlastně nejdůležitější věc. Proč? Protože ta intuice je mimo čas a prostor. To vědomí naše mimo čas a prostor. A jestliže dokážeme se odpojit od té vědomé mysli, od toho našeho intelektu, tak se dostaneme do kontaktu s tím bezčasím a tam nepotřebujeme argumentovat, tam prostě víme, jestli ano nebo ne. A potom šetříme čas, protože čas je jedním z našich nejcennějších aktiv. A můžeme být daleko efektivní, když zapojíme právě tu intuici do našeho rozhodování a podnikání a vůbec do životního rozhodování, bychom mohli říct. Taky jsem se setkal s tím, že lidé začali v nějakých firm a byl to i můj případ. A postupně, když se seznámili více a více, dělali to rok, 2, 3, 5 roků, tak jak já. A potom se seznámili s těmi výrobky a s tím systémem a začalo jim tam něco vadit. Právě třeba z ta chemie. Nebo že zjistili, že to úplně etické není, že jsou tam nějaké prvky, které jim vadily. A moje zkušenost je, že často lidé kvůli tomu přestali, protože když nesouzním s nějakým systémem, s nějakými výrobky, tak můžu to dělat nějakou dobu, ale dlouhodobě mě to bude brát energii a vlastně pokud nemám to nadšení a chuť a pokud necítím, že to můžu nabídnout komukoliv, své rodině, svým známým, svým blízkým a nejsem přesvědčen o té kvalitě, tak lidé to ze mě vycítí a těžko můžu být v tomto potom úspěšný. Není špatné, když je člověk na začátku,
když vyroste s tou firmou, když se podíváte na ty lídry v různých firmách, tak většinou jsou úspěšní proto, že byli ve správném čase na správném místě, že vyrostli s tou firmou. Takže v tom je Bevit na začátku. Je to prostě otevřené pole působnosti a většina lidí nás vlastně ani nezná, když to tak vezmeme, kdybychom to měli zanalyzovat, a zahraničí, to je úplně otevřené Evropa. Takže v tomto ta příležitost je samozřejmě v úvozovkách větší. Není nic zadarmo, je třeba pracovat na sobě, je třeba systematicky vytvářet vlastně nějaké kroky k tomu úspěchu, jít mu naproti, ale to, že je něco na začátku, je velká výhoda. A to, že ta osobní franšíza je trendem, megatrendem, je něco, co přitahuje lídry, co přitahuje inteligentní lidi. A to, co pokud se někteří z vás rozhodnou, nebo už jste členy Bevit, to, co vlastně přinese nejvíc peněz vlastně v té vaší síti, jsou ti lídři. Moje zkušenost je, že 80% lidí v současnosti není spokojeno se svojí životní situací. Čili lidé hledají nějakou příležitost, ale hledají něco, co bude inteligentní, co bude zajímavé, co by je bavilo, co bude pomoci pro druhé, co bude etické. Přesně tyto zásady, o kterých jsem hovořil. To, co jsme všechno vnesli do toho našeho systému. A proto Bevit nabídka může být Bevit osobní franšíza. Může být šanci pro tisíce a tisíce lidí, kteří prostě ji zapojí nějakým způsobem do svého života. A může to být, jak jsem říkal, ten přivydělek. Důchodci dneska, když vezmeme, jaká je jejich životní úroveň, pokud důchodce se zapojí, nějaký čas dá do toho a přivydělá si 100 euro měsíčně, těch 100 euro jsou pro něho docela významné. A tím je nechci podceňovat, důchodce můžou být i super úspěšní. Naopak mají čas, mají životní zkušenosti, mají možnost se. Může to být kdokoliv. Maminky na mateřské dovolené, ty jsou u nás skupinou, která nejvíc začíná podnikat, ale bohužel je to spíš proto, že ten systém je donutil k tomu, protože nemají tu oporu v systému a finanční podporu, takže hledají další možnosti, jak se zabezpečit, jak zlepšit svoji životní úroveň. Takže to byly myšlenky, které jsem vám chtěl sdělit. Pokud mě sleduje někdo ze záznamu a dívá se na toto videjko a chtěl by se dozvědět více, tak se může přihlásit do toho našeho účtu, může získat více informací, může přijít i na ten náš den otevřených dveří a potom se rozhodovat, jestli je to něco, co je pro vás hodnotné, co vám dává smysl, s čím byste chtěli strávit více času. V každém případě my to cítíme ve firmě možná každý den, tu pozitivní zpětnou vazbu, že prostě lidi jsou nadšení, že vzniklo něco, kde hledáme tu harmonii, ten vyvážený stav mezi pomocí a vlastně tím, aby to všechno kvalitně fungovalo. A to je jedna vůbec z nejcennějších věcí, když člověk dělá něco, co baví, co dává smysl, co pomáhá druhým. Navíc, když je to propojeno s něčím, co je pro zdraví, tak přece jenom je to takový vyšší level. Člověk cítí tu satisfakci, že ten systém, ty výrobky pomáhají druhým. Takže to je to, co jsem chtěl říct k systému osobní franšízy. Pokud vás něco z toho zaujalo, zjistěte si můžete se vytvořit účet a můžete si zjistit více informací a případně napsat, zavolat nebo zjistit, jestli náhodou ve vašem okolí není nějaká skupina Bevit, zapojit se a může to být možná pro některé z vás i to nejdůležitější rozhodnutí vašeho života.
Takže děkuji za pozornost, mějte se fajn a ahoj.